Ahoj, já jsem Eda, vítejte u nás v Lucedě. Jsme e-shop, který nabízí široký výběr nábytku, dětského zboží a produktů do domácnosti. Tak se pojďte podívat, jak to u nás vypadá. Zde pro vás vybíráme nové produkty. A staráme se o kompletní zařazení do našeho sortimentu. Nově přidané produkty se musí i hned naskladnit a o naskladnění nových produktů se staráme tady. Ve chvíli, kdy přijde vaše objednávka, zpracujeme ji a předáme na expedici. Potom už stačí vychystat zboží z objednávky, zabalit a doručit. Na Lucedě najdete všechno, od dudlíku po sedačku,